Každý rok se v lednu koná na brněnském výstavišti mezinárodní akce určená jak pro širokou veřejnost, tak i pro odborníky na cestovní ruch. A jako tradičně se v rámci expozice Zlínského kraje představilo i město Otrokovice. Rok s rokem se sešel a město Otrokovice nesmí chybět na nejatraktivnější události cestovního ruchu v České republice na region Touru v Brně. Jsme v rámci expozice Zlínského kraje, konkrétně máme stánek v rámci destinace Luhačovicko-Zlínsko a destinace Luhačovicko a Zlínsko se zaměřuje na, nebo ji charakterizují dva pojmy, Baťa a lázeňství. Proč Baťa? Baťa v polovině nebo na začátku 20. století vlastně budoval své obuvnické impérium a v podstatě vtiskl tvář městům Otrokovice, Zlín, ale také na Pajedlům. Otrokovice nejsou typicky turistickou destinací, přesto jsou bohaté, mají co nabídnout. Nabízíme našim návštěvníkům, nabízíme jim volný čas. Volný čas, to je deviza. Kulturní společenské aktivity, sportovní akce, máme tady festivaly, pivní festivaly, třídenní velký letní otrokovické slavnosti, které jsou v letošním roce multižánrové, ale také sportovní akce, florbalové, fotbalové, atletické, mezinárodní závody, inline závody. A my jsme letos se inspirovali takovou událostí, velkou událostí v letošním roce, která nás čeká a kterou cílíme na 1. máje. A to, že k nám do Otrokovic přiletí historický letoun Elektra 10. Je to letadlo, kterým Jan Antonín Baťa obletěl celý svět, které patřilo Janu Antonínu Baťovi a po 80 letech vlastně přistane u nás v Otrokovicích na letišti. A proto také otrokovické letušky, které nabízí zbořilovou klobásku, což je regionální potravina, která získala punc perly z Zlínska, ale také otrokovická beseda, turistické informační centrum vyšlo s novou atraktivní pochutinou, sladkou a zdravou, otrokovickým mlýnským koláčkem. Myslím si, že návštěvníkům i našim občanům bude velmi chutnat a že si to své místo na svém trhu určitě najde. Samozřejmě nabízíme klidovou zónu rekreační oblasti Štěrkoviště, také naše koupaliště vyhřívané. Samozřejmě máme tady jsme protkáni cyklostezkami, Otrokovice jsou protkané cyklostezkami, takže i to cykloturistiku. Také nabízíme stravovací a ubytovací zařízení, kterého máme v Otrokovicích dostatek. A samozřejmě bych chtěla zmínit, že v letošním roce máme, nebo si budeme připomínat 20 let od ničivých povodní, které postihly Otrokovice a nejen naše město, ale také města a obce podél Baťova kanálu. A paradoxně tato tragická událost vlastně dala Otrokovicím impuls k tomu, aby se vlastně rozvíjeli, dynamicky se rozvíjeli do dnešní podoby, tak jak vypadají. Naše město je tedy bezpečné, protože od té doby jsou vybudované protipovodňové hráze. Co bych řekla na závěr, město Otrokovice je průmyslové město, ale i průmyslové město má své kouzlo rozmanitosti. A já bych si přála, aby se občané i návštěvníci uměli zastavit, podívat se kolem sebe a zjistit, že naše město je krásné, že se v něm krásně žije a že máme co nabízet. Otrokovice jako průmyslové město by se mohlo zdát, že nejsou úplně uspůsobeny tomu, aby zvali cizince nebo lidi z jiných oblastí do Otrokovic. Na druhou stranu, já si myslím, že Otrokovice právě mají co nabídnout. Baťův kanál, krásná příroda chřibů v okolí, já si myslím, že to jsou všechno věci, které určitě všechny návštěvníky mohou přilákat.
kulturní město, protože samozřejmě je tam spousta kulturních akcí. To všechno je lákadlem, ale samozřejmě vždycky je problémem to té veřejnosti sdělit. A Region Tour je nepochybně doba nebo místo, kde ta informace může doplynout i k návštěvníkům, kteří by na jednu stranu se tvářili, že Otrokovice nemají co nabídnout a Valticko-Letnický areál určitě ano, a my je musíme přesvědčit, že samozřejmě po cestě do toho Valticko-Letnického areálu se mají stavit v Otrokovicích. Samozřejmě Otrokovice z hlediska baťovské architektury dělají maximum, ukazují a chystají se prohlídky pro lidi a vezmu-li zrovna hotel Společenský dům jako Karfíkovu v podstatě vizitku, která v tom městě je, si myslím, že to je unikát v rámci České republiky a určitě stojí za to tuto oblast ukázat. Už šestý ročník otevřeného atletického mistrovství škol se konal v městské hale v Otrokovicích. Organizátoři opět připravili perfektní akci, při níž mladí atleti podávali také špičkové výkony. V dopoledním programu jsme viděli starší a mladší žactvo. Zúčastnili se závodníci z celé Moravy, Brno, Blansko, Kopřivnice, Valašské Meziříčí, Zlín, Hradiště a tak dál. Startovalo přes 170 závodníků. No a teďka v odpoledním programu tady závodí starší přípravka a tyhle závody vznikly vlastně před 6 lety z nutnosti nominovat se nebo udělat kvalifikaci na náš mezinárodní atletický meeting, který se bude konat 9. února. Takže jednak školy, jednak oddíly mají možnost vyzkoušet si formu jednotlivých závodníků a postavit si potom co nejsilnější družstva. Je sice začátek roku, ale paradoxně se blíží vrchol sezóny atletické otrokovické. Ano, 9. února, 19. ročník mezinárodního atletického meetingu, chtěl bych tímto všechny pozvat. Opět tady bude velice kvalitní zahraniční účast, můžu předeslat, že pokud teda samozřejmě zdraví vydrží a tak dále, víme, jak to dneska je. Uvidíme lotyšskou mistrni Evropy v 7 boji, která tady bude startovat v našem halovém trojboji, Aike Grabauste a spoustu dalších zajímavých závodníků, ať už je to z postsovětských republik, anebo místních jako českých reprezentantů a známých atletických jmen. Vraťme se ještě k mládeži a k dětem. Chystáte další závody? No tak v rámci toho mezinárodního meetingu už tradičně probíhá pohár otrokovických škol, který je samozřejmě taky open a už jsme tady viděli startovat spoustu závodníků, kteří se potom prosadili i do seniorských reprezentací, dneska už to tak můžeme říct, protože když tady někdo závodil na prvním, druhém ročníku, tak v nějakých těch svých 12 letech, tak teďka už je to víceméně veterán atletický. Takže tady tohle to je pro nás teďka vlastně stěžejní potom po dnešních závodech. No a potom samozřejmě halová sezona bude vrcholit závody úplně těch nejmladších kategorií, které tady dneska nejsou, a to je mladší přípravka, atletická školka a tak dál. Mladší, starší žáci už se z naší haly přesune do těch větších hal, které jsou u nás v republice bohužel jenom dvě. A bude se účastnit mistrovství Moravy a Slezska a ti nejlepší potom republikových šampionátů. Zájemci o atletiku z řad dětí, kam se můžou hlásit? Tak samozřejmě děti, nebo zájemci z řad dětí, nebo rodiče taky někdy to musí udělat za ty děti, se můžou teďka během halové sezony hlásit každé úterý a čtvrtek tady v hale, kdy trénujeme od 15 do 17 hodin s mládeží, takže tady vždycky někoho z těch odpovědných trenérů mládeže seženou. No a potom od dubna trénujeme na stadioně, tak buď to tam, a nebo máme taky naše stránky, jak facebookové, tak webové, Atletika Otrokovice, jednoduché. Přihlásí se, zjistí si kontakt, není problém se domluvit. Musí mít dítě nějaké základní předpoklady pro atletiku, nebo si ho vychováte? No, musí chtět hlavně tu atletiku dělat a jinak tady je docela dost odborníků a specialistů na to, aby jsme s těma dětma udělali, co je potřeba, zjistili předpoklady, na kterou atletickou disciplinu má ty přednosti. Ta atletika je víceméně pro každého, malý, velký, hubený, silnější. Den otevřených dveří se uskutečnil v Otrokovickém gymnáziu. Tamní studenti provázeli po škole ty budoucí v doprovodu rodičů nebo prarodičů.
Zájemci o gymnaziální vzdělání se tak mohli přesvědčit, že výuka je sice náročnější než na jiných středních školách, ale otrokovické gymnázium nabízí také o něco víc než jen kvalitní vzdělání. Potenciálním studentům nabízíme prioritně rodinné prostředí, malou školu, domnívám se, že i celkem příjemné studijní podmínky, takže toto všechno nabízíme, jinak z hlediska obsahového nabízíme jednu třídu osmiletého a jednu třídu čtyřletého studia s nejvšeobecnějším učebním plánem v rámci zlínských gymnázií, to znamená s učebním plánem, který toho žáka opravdu připraví na kteroukoliv vysokou školu v rámci České republiky. Každý rok se ptám na percentuální úspěšnost vašich absolventů právě v možnosti přijetí na vysoké školy. Jak to vypadalo v loňském roce? Tak a stále každý rok se stejně usmívám, protože říkám, že v této chvíli není problémem dostat se na vysokou školu, ale problémem je dostat se na školy, o které je zájem. Takže jak každý rok odpovídám, dostáváme žáky na prestižní školy, včetně Karlovy univerzity, včetně všech lékařských fakult, na které se hlásí. A z mého pohledu odezvy, které máme od nich, jsou vždycky pozitivní, že byli dobře připraveni a že tam patří k těm úspěšným. Takže já se domnívám, že žák, který poctivě pracuje, chodí do školy a má zájem se vzdělávat, bude od nás určitě připraven na kteroukoliv vysokou školu. Vraťme se zpět k přijímačkám, které se blíží. Letos jsou tam nějaké změny, Cermat připravil nějaké změny, které jsou to ty změny a na co se mají studenti připravit? Tak z hlediska přijímaček jsou tam jakoby dvě stěžejní změny. Za prvé přijímačky jsou opět centrální, loni to bylo zkušebně, teď už to zadává Cermat jakoby pro všechny maturitní obory. Mění se termín podání přihlášky, ta je do 1. března, to znamená, se zkracuje to období pro to rozhodování. Pozitivní změna pro veřejnost je v tom, že žák se může přihlásit na dvě školy a na obou školách dělá přijímací zkoušky a obojí přijímací zkoušky se vyhodnotí v Cermatu a lepší výsledek se pošle na obě z nich, čili na rozdíl proti loňsku, to je teď tak, že žák má dva pokusy a ten lepší se počítá, takže je to pro veřejnost pozitivní změna, pro školy to znamená dvojí práci, ale bereme to tak, že jsme tu kvůli žákům. Chmury, trable, starosti nechal jsem ve městě. Milí přátelé, rád bych vás pozval do otrokovické besedy na další výjimečný koncert. Ve středu 1. února od 19 hodin vystoupí ve velkém sále Vašek Neckář se svou dvorní doprovodnou kapelou Bacily. Ježíš na kříži strápený, občas se usměje. Tento komorní koncert je inspirován úspěšným třídeskovým kompletem Příběhy, písně a balady. Byl ve své době velmi populární a na dlouhou dobu vyprodán. A písničky z projektu provázejí Vaška Neckáře od 80. let vlastně dodnes. Koncertní program bude doplněn o další známé hity, bez kterých si fanoušci koncerty naší pěvecké legendy vlastně nedovedou ani představit. Zazní tedy Dítě snů, Nautilus, Suzan, Kdo vchází do tvých snů má lásko, Tu kytaru jsem koupil kvůli tobě, Tvým dlouhým vlasům, ale třeba i Doktor Damdidam, Stín katedrál či Půlnoční. Halleluja. Máme se na co těšit. Nenechte si tedy ujít tento krásný večer. Ve středu 1. února Vašek Neckář a Bacily. V 7 večer, nashledanou, naviděnou v besedě. Nás, až začneme se bát.